Rozvíjej se, poupátko. Hej, Darko, tebe muzika, ja budem zpěv, jo? Dobré. A Lexiku, ty si bici, dobré? Hej, motherfucker, jedem. Rozvíjej se, poupátko. Nejkrásnější ze všech světů. Chtěl bych být tvůj první chlap, který by tě dal dole. Pojedu i tvou mámu. Jo, Radek, já zde mám tady babu a je mámku. To je návorko, ale se podívne každý hater, abyste věděli. Každý hater napríklad Goodness, to si počuli hlavne Goodness, Susovú socku, co má malé trísla, by vedel, a ty vlasy ježaté. Potom si to počuli Scout, Nebákový princ. A ešte si to potom... Knauta. A ešte si to... Áno, môj. Proč mi nejde pustit Elvis do píče? Lebo je zabugovaná píča, ty vole. No, Chodíš tam, blikáš po celém oku. Jak směrovka. Celý si na směrovku. Na hlavu. Na hlavu blinker. Vidíme tam nějaký beat ještě. No môžeš začať, ja začnem zpívat, jo? Goodness buguje. Goodness buguje, malé kurvy. Mně ani nejde, ale zkus, ne? Tak co to je za pičovinu, že to nejde? No nejde. Téma. Možno si gay. Neskúšal si, či náhodou nejsi gay. A to je. Ja som gay, na to skúšať nemusím, ty pičo. A já. Kdo nahrává najlepší? Oh yeah. To je co zaspívat. Dobre. Počkaj chvíľku, môžem začať ja? Radši. Darkon. To je ma. Toto chlapci môže byť také niekedy. No Darkone, začni. Dík veľký motor, co je oplutý. Veľký motor, co je oplutý. Co prosím? Že celý monitor oplutý. Darkon si oplul celý monitor. Bratn, správu máš? User joined your channel. Ty mi zapni si nahrávanie, prosím ťa. Fuj. Ty mi zapni si nahrávanie, prosím ťa. Prosím, ty mi, tady musí byť fakt nahrávanie zapnuté, toto jednotky. To mi chyběl jsem ti. Ty mi, čo nevypráviaš? Aha, on nevypráva kvôli tomu recordingu. Tak počkaj, ja si ho teda vypnem. User in your channel Vypnutý. stopped recording. Ja ho mám vypnutý.